Nekameruj. Pojď, jdem. No běž. Ticho, běž. Běž se podívat, jestli tam může. Běž. Běž, Barčo, honem. Než to někdo zabere ty dárky, jestli tam jsou vůbec nějaké. A jde pro mě kynek. Tak otevři. Já ho mám, ale... Otevři, běž. Jestli nedívám, byste? Báro, běž. Běž, Barčo. Běžte. Kyta! Rozdej to, Báro. Rozdej. To taky moje. Tvoje. Ano, tady. Mami, ty máš jako nejmí. Já jsem asi zlobila. Jaká bunda? Obleč si jo. Ty vogo. Ještě, no nevím, mami. 30 sekund. Pěkné. Co je? Kam to budeš dávat? Tak oddělej to tam, ať to tam nezavazí. To nejde. Ono to je tady takhle. Už to je jedno. Další řetěz. Dobrý. Ukáž. Ten řetěz, Oťo. Co? Ukáž ten řetěz. Nekameruj. Ticho. Jestli beru ty malé krabičky. To nechám tady, jo. Nekameruj.